A úplně o to má i češtinu. Nemá jí to tady na Steamu to neukazuje, ale ve hře to má, což chválím. No, připadá mi to trošku, ale trošičku takovým stylem spore, možná jenom tak okrajově. Zkuste přímo do správy svý vlastní planet, když budete vést civilizaci a její jako chod, vybudujte ultimátní impérium, univerzum. Hra je bohužel 4 roky ve vývoji, stojí 28 €, což docela není málo. A vyšel patch, když já jsem to neupravil, právě na Twitchi, že vyšel pečos. Patch. No, to pak upravíme. To pak upravíme a uvidíme. Tak. Jdeme se do toho, jo, do toho updateu, pardon. To všechno obsahuje. Tady. Ahoj, milí tvůrci, doufujeme, že se letošní let užili báječně, bla, bla, bla. Pozdravuju vás. Jo, že se přesunuli ze San Diego v Kalifornii do Dallas, Texasu. A že to způsobilo narušení ve hře. Tak jestli další výmluvy, tak jako sorry, ale pokud to 4 roky dělají, tak to už je jako dlouhá doba. Píše, že tenhle ten pitch bude neobvyklý. Je dobrý, že to můžete propojit s Twitchem. Takže i s divákama, to je zajímavé. Došlo k vylepšení velikosti upozornění na znečištění, nesprávný popis budov, chybějící texty, nesprávný překlad, v němčině vylepšení bunkru. To teda pár věcí tady je. Já vám to hned potom do pače, logu. Nějaký postavy jsou tady vylepšený, koukám. Není toho málo a vlastně poslední patch, co vyšel, tak byl 2. června. Jo, oni průběžně vydávají 2. června a předtím byl kdy 25. dubna. Dobré. Je k tomu nějaký DLCčko, nějaký collector pack? No, takže věci se mají tak. Tady to můžete koupit za nějakou, co to je za nějakou měnu. Divokou měnu. Ty píšou 30 €, 25 €. No. A díky tomu, že to je v češtině, tak snad tomu budeme rozumět více. Tak. Nová hra, uvidíme, ale výchozí malá beta, ještě nemůžeme si vybrat, takže bych si dal třeba tu malou. Tak, když si zvolíme, vyberte teda Duket vlastnosti, ksichtík. Přírodní katastrofy, příležitostně, příležitostně, jasně. Neutrálně, jasný. Oh, je to příjemnější, když tam máte tu češtinu, no. Jak si nudžet ti holí pod paždí? Zajímavý. Zajímavý, zajímavý, zajímavý. Ale dlouho načítá teda.
Takže by si to načítal ještě dneska, jako. Já mám třeba něco klikal. A že by. Mně se to jako načítal, ale... Ruku do ohně bych za to nedal. Wake up. Wake up, creator. This is the beginning of your story. It starts with nothing. Nothing but an infinite void. However, you... Zase za to titulky, ale nějak si tam nezobrazujou. Že by byl český na menu. No. And so the universe sprang into being. Worlds filled with endless potential were scattered into the beyond. They formed into many different shapes and sizes. And while most were doomed to drift among the cosmos barren and alone, others flourished. These few planets soon became home to the greatest phenomenon of all. Life. However, life is a peculiar thing. It comes and goes as swiftly as a bit of space debris burning up in an atmosphere. A creator's purpose was always that of an observer, to simply admire the fleeting beauty of life's beginnings and ends. Yet, this balance could never last. The issue with allowing a species to evolve independently is that they always fail to do so. For life to have a better chance of succeeding, it needs a helping hand. Welcome to Mother Planet. This is a rare sight, for it came to be that there was day and night. Warmth and cold. And water to flow through the planet's veins. The soil was rich with minerals, which gave rise to a thick blanket of green. The perfect ecosystem was formed. It is no wonder, then, why life has chosen to inhabit it. A new species has been born, and they need guidance. This is your purpose now. Their very existence rests in your hands. Já se musím podívat, když jsem to nastavil, aby tam byly ty titulky, tak... No, titulky. Zapnutý. Ten proč, tam nejsou.
Pak to dáme někde u vody tady, ne? Tady. Udělat na tom místo. To je vlastně tady, tak mají to kousek od vody. No a proč ne? Take a look at your new subjects. They're called nuggets. Largely because of their body's apparent inability to keep itself in one piece. Adahi and Elu, the architects of their species. They are the founders of everything that nuggets will ever know or achieve. Have you ever tried opening a book yourself? Tady jsou jedny tuky, jo. Zatím to špatný není, jo. Is this what counts as research nowadays? Someone just scooped up some mud and decided to paint the first thing that came into their head. Actually, it isn't the worst idea. Natural evolution is a wonderful thing to observe. Unfortunately, it usually ends poorly. We don't have time for that. Fortunately, you have the ability to influence your civilization's evolution and improve its chances of survival. You can prioritize whatever your heart desires, but remember that the heart is idiotic at best. So use your head instead. That's a pretty good motto to live by. Unless you're mining stone, of course. This is quite a beautiful planet. Try not to ruin it, will you? This message has a peculiar smell. Did you write it?
I didn't think you knew anything about reproduction, Creator. No ta rychlost je stejně jako malá, jako krát dva. The summer sun is excellent for slow roasting a few nuggets.